Dobrý den. Dnes bych vám rád ukázal jeden stok produktů na e-shopu, co se týká cukrovinek. Každého z vás jistě zajímá, pokud si tento výrobek objednáte, jaké vám přijde balení, jak to reálně vypadá. Jedná se o mince mléčná čokoláda, 400 gramové balení. Výrobce udává, že je v balení 98 až 100 kusů těchto mincí. Balení vypadá takhle. Je to exkluzivé toto balení. Ukážu na kameru. Tohle vám přijde, pokud si objednáte jeden sáček. Jo. Takhle. Takhle. Tohle vás čeká.